když jde člověk ve stínu a fouká, tak je to v pohodě, ale jinak je vedro jak v kremaci. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. To morbidní přirovnání, to bylo takový jako naschvál, protože to je takový článek, co se dneska objevil, který mě přivedl k tomuhle tématu. Ale k tomu se dostaneme, až se rozjedu a dojedu do nějaký části, kdy na mě nebude pražit slunce. Ale pro vás to bude hnedka za znělkou. Takže tak, jdem na to. Víc foutru, hudby, tak jdem na to. Mluvil jsem o tom článku, dneska jsem chytil, kde to bylo, asi někde přes Facebook. Prostě článek o tom, jak krematoria mají problém s morbidně obézníma lidma, že prostě jim na tom vybuchují ty jejich pece. Jo? Že ty kolejnice, který vozejí tam tu rakev, tak to prostě neuvezou a toho tuku, co se tam prostě pálí, je tolik, že prostě je ta teplota tak vysoká, že to ty pece nezvládnou. A tak jsem si říkal, že jsem chtěl natočit nějaký video a tohle je moje takový téma, prostě tý obezity a tlustých lidí, který je zase takový, hodně ho řeším, tak k tomu něco chci říct. Samozřejmě to téma, o kterém by se dalo bavit strašně dlouho a o hubnutí a o tomhle, o příčinách a tak, ale já vemu jen pár věcí. Co je? Musím tady ukázat nějaký černý kruh. Zajímavé. Takže, čím začnu? Začnu tím, jak je prostě ta obezita a ta nějaká ty tlustý lidi, jak to je prostě normální dneska. Jak to je prostě normální ve smyslu, že to všichni považují za nějaký přirozený a obyčejný, jo. A hlavně u nás v České republice je jeden z nejtlustších národů v Evropě, ne-li nejvíc ve střední Evropě. Jo. A projevuje se to tak, že prostě jakmile má někdo trochu nějaký jako bříško tuky, tak je to vlastně normální, hezký a tak, jo. A pak je samozřejmě dost velká skupina lidí, kteří už jsou prostě fakt jako tlustý, že typicky to je vidět v létě, když mají pak nějaké těsné oblečení, tak si vyvalají ty špeky a tak a platí to pro chlapy, pro ženský, pro všechny. Jo. Ale tímhle nechci nikoho urazit. Jo. Ale pokud se to třeba vás týká, tak to víte sami dobře. Jo. Někdo s tím, někdo to řeší, někdo je spokojený a ať je spokojený, v pohodě. Jo. Ale spíš ten společenský náhled, jo, že to je takový jakoby tak nějak považovaný za normální. Jo. Což je hodně zajímavý ve smyslu třeba modelek, jak se hodně řešilo, že modelky nastavují takový vzor té krásy, jak byly strašně vyhublí a hubený a tak. A hodně bylo takový jakoby hnutí mezi ženskými, že jim to prostě vadí. Tyhle ty až nepřirozeně hubený a s ideálníma mírama ženský, že to prostě ukazuje nějaký nepřirozený obraz a barbíny a tak. Jo, takže teďka hodně začíná frčet jakoby modelky, které jsou trošku při těle. Jo, ať už vyloženě jakoby fakt obalený nějaký pacunky. A nebo prostě ne úplně vyhublí, že jim jsou vidět žebra tak. No. Takže na jednu stranu fajn, že z toho ty ženský nemají komplexy, ale na druhou stranu je to přesně ten rys toho, jak je to prostě v dnešní době normální. Jo. Já třeba, nebo tím se možná mu začít, jo, tak jakoby i to je vidět, nebo tak, nebo na mě to je vidět, no. Když dneska vypadám jak mrtvola, protože jsem nevyspala, jo, ale to není tím, že bych jedl tak, jak jim, jo, ale já prostě nějak tak tlustý jako nejsem. A býval jsem jako víc taky s nějakým příškem a měl jsem přes 85 kg, teď mám kolik 74. A bylo to jako znát a jakoby už se mi to asi tak nějak nelíbilo, takže když jsem pak zhubnul asi za měsíc prostě o 10 kg nebo o kolik, tak jsem s tím byl hodně spokojený, jo. A vlastně jsem byl tady, jo. A obecně i se mi líbí, nebo líbí, já mám jedinou ženu, která se mi líbí, samozřejmě, jo. A ta je prostě taky štíhlá, jsme oba. Jo, a i když se jí to třeba tolik nelíbí, ale mě se to líbí, tak jí to říkám. Jo, ale obecně i prostě se mi nelíbí jakoby tlustý holky, no. Tak nějak, jak se říká krev a mlíko a tak, tak to prostě není můj vkus. Ta normalita, jakoby té obéznosti, co je na tom úplně nejsmutnější, je to, jak se to vztahuje jakoby k dětem, jak se to projevuje u dětí, jo. Že prostě dneska už je normální, nebo normální, častý pohled na děti, který jsou prostě jako tlustý. Není jich tolik, jo, protože v mladém věku ten organismus funguje výkonně, dokáže spalovat i prostě při špatné stravě, tak dokáže fakt to spalovat a hodně lidí zná takový ten
proces, kdy já nevím, do nějaký 23, 4, byli prostě tak nějak hubený, tak nějak normální. A najednou začali přibírat na váze, kolem 30 a tak. Světlostín, sorry. Tak to znají, no ale u těch dětí právě tam ten organismus funguje výkonně a ty děti furt někde lítají, běhají a tak, ale i tak se objevují prostě oblácený až tlustý děti a to je fakt jakoby už špatně, jo, protože když takhle výkonný organismus je takhle prostě zatížený, tak to je blbý, no. A co mně přijde, když navazuju, já mám takových pár bodíků, jsem si představil, připravil a koukám, že se mi pěkně navazují, protože to, co pak s těma dětma se hodně říká, jo, jak dneska je málo toho tělocviku a jak ty děti potřebují ten pohyb a že sedí v počítačů a tak. A to mě štve? Jo, taky. Protože ta obezita nebo to, že jsou lidi tlustý, tak to je spojený s pohybem, ale prostě třeba z 20%. Ale z 80% to je prostě jídlem. Že? Takže ty děti jsou ládovány cukrama, tukama, klasicky se říká vždycky McDonald's, ale to je jedno, to je jakýkoliv nezdravý jídla, že jo, slaný, uzený a takovýhle věci. To se všechno prostě ukládá, nespracovává, pečivo samý, rohlíky se jedí a tyhle ty věci. Taky hluchý jídla, který zase se těžko tráví a to tělo si to pak musí ukládat, protože to nestráví. Takže se propaguje jakoby ten pohyb, jo. A to neplatí jen u dětí, ale i u dospělých, když spousta lidí řeší, že prostě teda by chtěli schodit, takže zjišťují co a jak a to jsou už ty klasický, jakoby, nebo klasický, ta dvojice je ta klasická diety a pohyb, že jo. A hodně se říká, jakoby ten pohyb a cvičení a tak. Ale to taky prostě není ono a to vám každý, kdo se tomu věnuje trošku víc, tak vám to potvrdí, že ten pohyb je samozřejmě dobrý, jo, a hlídat si třeba kalorie a tak. No to hlídat si kalorie, to už je to jídlo. Tak, no. Ale ten pohyb je dobrý, ale ten jakoby na to hubnutí je jako částečně, spíše pak na ty svaly, což se taky hodí, protože obecně, když lidi nesportujou, tak jsou celý takový ochablý. Takže ten sport, jo, ale prostě hlavně je to o té životosprávě a o tom jídle, co ty autobuse, já nebudu přemýšlet. Jo, a to je třeba zase můj příklad, jo, já prostě nesportuju, nehybu se nějak moc, mám práci sedavu počítače, když rád se zvednu a projdu, což je zdravý na záda, tak jo, a nebo chodím, teď jsem šel pěšky na nákup, abych nejel autem, ale to je tak jako všechno, občas se projdu na kole, jo, a jsem takový, jaký jsem, jo, vůbec nesportuju, a už jsem i starší, že jo, už bych byl v tom věku, kdyby se mi to mohlo začít ukládat. Když bych, a to ještě jíme, ne zase tak úplně ideálně, i když to je takový to veganský, že jo, však mě znáte, ale jakoby jim třeba pozdě večer si dám nějaký bramburky, jo, nebo si dám nealkoholický pivo, což tam taky jsou nějaké kalorie, takhle pozdě večer, což by se nemělo, jo. Přejídám se, já se strašně rád přejídám, jo, já když se najím a jsem trošku už takový jako předjedený, to je ten ideální stav, jo, já nemám rád, když jím a prostě jsem takový nedojedený, jo, i když to je to ideální, jak se zase říká, jo, ale já se rád prostě předpů, takže prostě, tak no. Jo. I když to je ta naše strava, ale když je to ta zdravá strava, tak prostě i když se člověk přejí, tak to není, tak se to stráví dobře. Že? Takže je to prostě o tom jídle. No. Takže i rada na to hubnutí, já bych mohl klidně natočit video o tom, jak zhubnout tím naším stylem. Ale nevím, nějak se mi do toho nechce, protože to radí každý první, ne každý druhý, ale všichni vědí, jak na to a výživový poradci a tak. Hlavně ty výpočtáři jsou, to je, tím říkám výpočtáři, jak právě počítají kalorie, že jo? Každý to má nějaký kalorie a co vydáš. Tak to prostě sníš. A to je jakoby, to funguje, samozřejmě to funguje. Já na tom výpočtářství se mně nejvíc líbí to, že ty lidi začnou chápat, z čeho jsou ty potraviny složený, jakoby z jakých látek a co fakt to tělo potřebuje a jaký poměry jakoby sacharidů a bílkovin a těchto těch věcí, minerálů. Jo, jak zelenina je důležitá, pak se začne jet to, že zelenina s masem bez přílohy a tak, jo, to je přesně ono. Takovýto způsob. A takže to, jak se hubne, tak je to o té životosprávě. Ale je to o tom, že pokud chcete být prostě hubený, ne zhubnout, ale být už na pořád hubený, tak prostě musíte změnit ten svůj životní styl. Jo. A mnohdy prostě dost radikálně. Jo. Třeba to zase, jaký jíme my, tak je to extrémní, dá se říct, radikální, jo. Protože to je bez těch živočišných výrobků. Lepek vlastně teď nejíme vůbec, já si ho dám teda k obědu, jo, ale protože prostě s tím mám problém, tak bez lepku. Cukry, že jo, žádný extrémní potraviny, typu třeba alkohol, nesolíme tolik. Koření taky moc nejedem zase kvůli dětem. Jo, to je prostě takový to, jak si člověk řekne, že to je zdravý, jak to není dobrý, jo, tak ono se to dá udělat dobrý, jo, samozřejmě. To je takový mýtus. Ale o tomhle to je, ta změna životního stylu, která prostě fakt vypustí ty špatné věci, o kterých se prostě vidí ty tučné jídla a i ty třeba slaný a to pečivo, to se taky ví, že to bílý pečivo, že je špatný, že? Ale to si málo kdo připouští.
A poslední, co jsem k tomu chtěl říct, nebudu to zase tak natahovat. To jsem taky řešil nedávno. Sleduju občas tu Denise Storm Rage, youtuberku, bývalou přítelkyni Evil Bendra. A ta teďka rozhubne. Dává fotky a tak. A jako vypadá prostě dobře, ale je furt taková oplácenější, ale byla předtím fakt taková jako tlustá, no, když to řeknu. A všichni strašně gratulujou a adorujou za to, že zhubla a ty seš prostě, ty seš dobrá a no závidím ti to, jo, no, ale prostě jakoby chválejí za to, že zhubla. A já jsem tam tehdy psal někde nějaký komentář, ne, jakoby, ne s ohledem na tu Denis, jo, ale obecně, že mě prostě tohle adorování lidí, co zhubnou, tak mě to prostě jakoby vadí. Když jsou lidi hubený, třeba jako já, tak se na vás lidi občas koukají divně. Jiný lidi. Jo, že prostě vypadáte až jako nezdravě, že zdraví je takový to oplácený. Tak to já jsem takový, já vypadám ten divně, já jsem ještě jakoby takový haněný. Ale lidi, co byli prostě tustý a zhubli, tak jsou jako chválený, ale prostě přitom se do toho svýho stavu dostali prostě sami. Takže si něco způsobili a pak se vrátili do té normality, jako. Je to úsilný výkon a je to ukázka nějaký vůle, dobře. Ale jako ten fakt, že někdo tustýho, že zhubne, že to je jako hodno chvály, já nevím, no. Já si mnohem víc vážím lidí, který jsou hubený, který i vyloženě i ty sportovce, to jsem chtěl říct na začátku, no, jak jsem, když jste se dostali, jsem, tak to slyšíte. Jo, samozřejmě nejsou všichni lidi tlustý a tak, a je dost velká skupina lidí a se to rozjíždí hodně kluci, ale holky chodí do fitek, že jo, a hodně cvičejí, takže a s tím zároveň pak řeší nutně stravu, protože k nějakému pořádnějšímu cvičení to je potřeba a ty jsou v pohodě a ty jakoby to uznávám samozřejmě dost víc, jo, než to, že někdo prostě zubne, když si to způsobil sám, jo, a i se říká, že někdo je tlustej, protože to má vrozený a tak, jo, ale ty jo, to taky moc neuznávám, jako určitě jsou takový lidi. A ne každý to může úplně ovlivnit, ale i když máš prostě genetickou dispozici na něco, tak to není dispozice, teda tak to je dispozice, to není to, že to je ložený, že budeš prostě tlustej, ale je to o tom, že máš tomu nějaký předpoklady. Ale když se budeš chovat tak, abys si předpoklady minimalizoval, tak prostě nebudeš třeba tak tlustej, jo, nebo nebudeš tak úplně krutně tlustej. Takže tak. Tak to je moje takový ten rent, takový to nadávání na tu pustotu, no, na morbidně obézní lidi v krematorích. Prostě jak se to dostává do těchto těch jakoby sfér, no. A já vždycky jdu po ulici, a já to prostě sleduju, jo. Nebo mě to takhle jde samo do očí, já prostě koukám na ty lidi. A když potkám, nebo vidím, nebo třeba v práci někdo je takhle hubený, tak se ho zeptám, třeba jak to, že je tak hubený, jako co dělá, protože doslyším u ženských, že nejděj vůbec, což taky dlouhodobě není dobrý. A pak jsou lidi, co třeba sportujou, a pak jsou lidi, kteří mají lepší spalování a tak. Ten metabolismus, takže jakoby se jim to nebo zpracovává líp to jídlo, a ho tady, kdy to mají horší, tak pak se musí víc hlídat, no a to je občas těžký. Ale prostě takhle sledují na ulicích a tak, a pro starší lidi to hlavně taky je, protože čím je člověk starší, tím ten organismus zase funguje hůř. A u těch starých lidí je to i takový jako nebezpečný a oni ještě i málo pijou, což je taky základ životosprávy, hodně pít vodu. To taky pomáhá na to hubnutí. Vyplavujete různý věci z těla a tak. Když se proplachujete. Jsem zvědavý, jestli se tohle někdy jako by změní. Obávám se, že jako hodně dlouho ne. Jo. Teď teprve se řeší nějaký plant-based diet. Jakoby, že teďka hodně roste to veganství a tak, nebo jenom nejedení tolik živočišných výrobků, flexitariánství a tak. Ale to je spíš kvůli těm nemocem, to se zase spojuje s tou obezitou, to je taky další věc, já už jsem to chtěl dokončit. Jo, že prostě, ale to jsou takový ty projevy ty obezity zase, jo, ty cukrovky a kardiovaskulinární choroby, infarkty a tyhle ty, cholesterol. To všechno je zase z té stravy. Na. A tak, jo, to se všechno týká prostě pak i těch tlustých lidí. Tak jo. Hele, neberte si to fakt prosím osobně, jo. Pokud se vás to týká. To je fakt spíš o mně, jo. Tohle je můj pohled a tak. A prostě takhle řeším. Neřeším to tak drsně jako švagr Petra Griffina z Family Guy, jo. Že bych měl z toho nějaký komplexy tlustej. Ale prostě mě to takhle trápí, no. Takže jo. Dejte like, pokud se vám to líbilo. Napište mi, co si k tématu myslíte. Jestli třeba to sami nějak řešíte, nebo jestli jste tlustý a jste v pohodě s tím.
tak respekt. Jo, nebo jestli, když chcete zhubnout, tak co pro to děláte, jo. Jestli chcete nějakou radu, tak vám jí klidně dám video, na to točit asi nebudu. Ono to není zase tak těžký totiž, takže to klidně napíšu do komentáře. Tak jo, to by bylo vše. Díky za dokoukání a uvidíme se u dalšího videa, který bude do výhry. A užijte si to outro. Čau. Už mám vypálenou novou hudbu, takže outra, jak jsem slíbil. Mm-hmm.